Lidé kolesní! O, dobrý! Kelčtí poutníci, přicházíme k vám z dávných věků pod vedením o velkého druida Perkelta. Redonto Perkelta Jirchana. O, Perkel! Přišli jsme sem dnes s velkým poselstvím z dávných věků, které je skryté v tajemném kamení Menhiru. O, druide, promluv k nám. A já vám řeknu proč. Protože vy jste velmi zajímavá komunita. Vy máte chuť se spolu sejít a bavit se. A bavit se spolu. Ne, abyste si nechali něco připravit, ale přišli jste. A chcete něco obětovat, něco udělat sami pro sebe. Tohle místo jsme nevybrali náhodou. O, Menhire, pojď s námi. Tohle ty schody jsme netrénovali. Megalitické vtipky, jo? Teď to přijde už. To také není ono, omlouváme se. Vidíte symboly Yin a Yang. Prosím, kdo chcete si v toto chvíli s tímto kamenem pomazlit, osahat si ho, polaskat. No se nejste sáhnout, protože teď nabíjí nejvíce. Pro malé děti je potřeba chytit plovila. Chodila pozdě spát, nečistila si zuby a ubližovala dětem. Ta knížka v tuto chvíli rituálně. Kdo nesnáší pohled na krev, nech si otočí své zraky. O, bohyně Ebono, jeď mezi nás a povol nám styčení Menhiru. Rituálně tento vlás pro bohyně Ebony zasekneme. Předposlední věcí v našem rituálu je zasazení semena. Zasadíme semeno do hloubky, abychom mohli vzpůrnit, abychom mohli. Aby mohlo vzniknout něco většího. Co to je za semeno? Je to čočka. A my vás pozýváme právě k tomu čočku.
tomuto pohanskému kultu, čočkovém rituálu, kterého se chce zúčastnit celý svět, ale bohužel někteří lidé nemohou, protože nejsou tady s vámi, tak jako jste vy. A právě proto čočko házím do kočárků, do vašich kapucí, mezi vaši obleky. O, jsi velký! O! Tak můžem. Hlavné. Co jí jmenovitě? Řeknu teď, tak teď. Právě je provádět zápis. Díky na konec, stíhneš ještě. Počítám nohy. A takže pozor. Stop, už stop. Už vidíte ženu. Stop. Ne, stop. A teď prosím, pomalinku povolovat. Raz, a až řeknu tři, budeme povolovat. Až řekneme tři, budeme povolovat. Žena má vždy hlavní slovo. Tři. Tři. Jo, povoleno! Stop! Ještě povoleno! Ještě malo! Ještě málo! Ještě trochu! Tři! Ano, je povoleno! Ještě trochu! Zastavit! Stát! Ještě trošku! Trošku! Ještě povolit! Menhir!